Takže čau čau lidi, vítejte u dalšího dílu ze hry Shakes a Fidget. Omlouvám se, že teďka zase 4 dny nebo 3 dny nejsem jistý, nic nebylo. Je to z toho důvodu, že vlastně prostě teďka mám toho strašně hodně a moc nestíhám, jo. Takže se omlouvám a ale teda teďka je tady další video, takže my se rovnou vrhneme na to. Já jsem si tady asi dával úkol, ani nevím. Tak, paráda. A jo, já jsem si tady dal jeden úkol asi. Takže my se podíváme do zbrojírny a do čarobchodu. Tak, jinak je samozřejmě epický víkend, ale nám tady samozřejmě pravděpodobně nic nepadne. Si myslím teda 200 a tak to nic. Jinak tohle, ty rukavice dneska hodíme do záchodu. A jo. Tak. Teď se mrkneme na naše pomocníky, jestli náhodou ty rukavice třeba nejsou lepší. A tu má štěstí. No, tak to bude lepší tohle. Není potřeba tolik štěstí, si myslím. Tak, tady ještě koupíme ten elixír, proč ne? Zase ho vyhodíme teda. Tak, dáme si tady arénu. A tu arénu bychom mohli vyhrát, si myslím. No ale dala mi dva kritiky, takže ne. Dáme si tady podzemí. Včera jsem ho dvakrát málem sundal, že mu zbylo teda, no ne málem sundal, ale zbylo mu pod půlku. A teď to vypadá docela špatně. Ono... Jo, tady je válka, takže to přeskočím až na mě. A... Nesundal jsem ani jednoho, takže parada. Přeskočíme to a... A teda to bude na tomhle účtě všechno, takže my si tady dáme ještě hospodu a přesuneme se na náš další účet, takže jdeme tam. Tak. Takže jsme na S21 a tady se stalo to, že jsem si vyměnil hulku. Tuhle jsem měl předtím. Teď mám tady tuhle, teda jak můžete vidět, tak je tam menší rozdíl. Nějakých 20 tisíc. Takže je to lepší. A my se teda podíváme do zbrojírny a do čarobchodu. Tyjo, ten epik mě láká. Tohle kolik? 346. Já se tady ještě tady si k tomu vrátíme. 364. To si taky koupíme. Tyjo, tak ten epic, to jsem ani nečekal. Se to zase nějak seklo, ne? Co s tím je? Kde jsou ty boty? No tady. No, hura. Tak jo, tak tady ty vyhoď. No vlastně jsme to mohli dát, no tak teď už je to jedno. Tyjo, ale ten epic tady. Tyjo. Si ho asi koupím. Si ho asi koupím, teda. Docela mě láká. No dobře, tak si ho koupíme. Tyjo, proč se to zase seklo? Koupíme si ten epic. Tak. Ježiš. Tak. Takže nám zase byly houby. Tak, tady tohle dáme do... Jo, ne, tady ne. Dáme do věže. A teda to je inteligence, takže to tu dáme, to je stejně lepší než tenhle ten epic a ten epic asi vyhodíme, tak ten, tady ten elixir si teda koupíme, tak a v hospodě teda dáme něco samozřejmě do záchodu, třeba tohle. Tak.
Teď se podíváme na průzkumníka, co tam má za zbraň. A toho už jsme přeskočili tady. Tak tohle bude asi lepší, ne? Jo, takže tohle vyhodíme. Tak dáme si tady arenu. Paráda, tak jsme vyhráli. A teda já si budu muset asi v nejbližší době koupit houby, protože už to vypadá docela kriticky teda. To si přečtu potom, to je jedno, a podíváme se do cechu. To přeskočíme až na mě. Jinak, co se tady stalo od minula, to vám hned řeknu. Mě by jenom zajímalo, tady to bychom teoreticky mohli vyhrát, já to tak překlikám teďka. No tak to jsme prohráli. Tak. A tihleti jsou šestí. No, tak jo. Tady se vlastně stalo to, že ti, co odešli, tak teda odešli vlastně asi těch 25 nejlepších odešlo do toho cechu Les Miserables a teďka je ten cech samozřejmě první. Mají o dvě podzemka víc než ostatní podzemí, teda než ostatní cechy a takhle. Docela mě to mrzí, že prostě odsud odešli. Můžete vidět, jak my jsme spadli na čtvrté místo ze třetího, ale tady už se držíme. Teda útočíme ještě níž, ale na nás neútočí, tady akurát ten Winnipeg nás předběhl. Jinak ostatní jsou asi na tom podobně jak my, takže na nás neútočí. Což je dobře. Čekal jsem, že spadneme tak trošku níž, tak na 6. a 7. místo. Takže to je paráda, ale docela mě to štve, no. Teďka jsem vlastně celkem nahoře, když se to tak vezme. Tady jsem, takže si jsem nějaký 8. nebo takhle. Tak, takže teďka. Takže když se na to teďka tak dívám, tak vlastně máme dva novější epiky, což je tady tenhle ten. A tady ten. A ty ostatní, tady ten a ten stojí celkem za nic teda. A měli by se už obnovit, no. Ale prostě zatím mi nic lepšího nepadlo tady v tom. A my už jsme si tady dali hospodu. Takže to teda bude na tomhle určitě všechno. A my se přesuneme na náš další účet na S22, takže jdeme tam. Tak ještě než přejdem na tu S22, tak jsem si vzpomněl, že jsme si tady zaprvé nedali podzemí, takže to hnedka musíme napravit. A teda necháme to. A asi teda prohrajem. Takže jsme prohráli a taky jsme, no tady nám dala hospoda. A taky jsme vlastně nic nehodili do záchodu, že jo. Takže něco vezmeme, třeba tohle, a hodíme to do záchodu. Moment. No my už jsme házeli něco do záchodu. Teď si nejsem jistý. Aha, jo. Takže my už jsme házeli něco do záchodu, dobře. Takže to nic, takže to vyhodím. A teď už teda jdem na tu S22. Takže jsme tady a koukám, že nám tady dneska asi někdy ráno dojeli všechny ty elíky skončily. Tady se podíváme taky do čarobchodu a do zbrojírny. Teď jsme teda v čarobchodu a tady teda nic není. Jo, vlastně síla 227 a tady je síla 208. No, tak to asi vyměním oboje. Tak. Tady tohle to můžem hodit třeba do záchodu. Já se jenom podívám, jak jsem na tom tady s podzemím. 6, 2, no tak to ještě budu ty epiky vyhazovat.
Jo, já jsem zapomněl úplně, my tady vlastně dneska splachujeme, takže ještě než něco koupíme, tak na sebe nahodíme tady tyhle ty eliky. Tak a jdem teda spláchnout. Takže já si okamžitě zakrývám oči a splachujem. Každopádně si myslím, že Epic nepadne, když minule padly tyhle ty brýle, které bych teda už měl taky vyměnit. Takže jo, takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Paráda, takže zase epic, všechno 115, no, tak, teďka teda mi 227 a to je 213, tohleto, no. Ten prsten tady možná ještě nechám. Ale tady tohleto teda hodíme do záchodu. Tak a vyhodíme to samozřejmě. Tak teďka teda. Teďka teda si tady dáme zbytek do síly třeba. Mám celkem dost peněz. Ze včerejška, bo jsem moc teda nevylepšoval ty staty. Jsem neměl moc čas, jsem byl rád, že jsem stihl tu touhu, takže takhle. Tak dáme si tady arénu. Přeskočíme to teda. Prohráli jsme, dobře. Dáme si tady tu hospodu, teda hospodu podzemí. Tady tohle je mi už na pytel, to už jsem dávno dávno projel tady ty levely. To je asi, mám pocit, že útočíme teďka na tady tohle. No, tady to přeskočíme teda. No, zase jsme ho nedali, takže klasika už. Ještě se podíváme do cechu. Jo, přeskočíme to až na mě. Tak, tady toho určitě zkusím. Tak, no a teďka už jsem teda asi skončil. Tak, přeskočíme ten zbytek. Tak, přihlásíme se do útoku a obrany a přesuneme se na náš poslední účet na S23, takže jdeme tam. Tak, takže jsme na našem dalším účtu. Teda na posledním, na S23, a tady jsem zase přešel do jiného cechu. Zatím prostě jsem se ještě nikde nenašel cech, kde bych byl úplně spokojený, takže to ještě tady měním celkem. Můžete vidět, tak na těch ostatních světech už jsem nějakou delší dobu v jednom cechu a už to tam teda neměním, ale tady ještě uvidíme, jestli zůstanu tady nebo ne. Když jsem přešel teprve včera. Původně jsem měl v plánu jít jakože tady, jo, já vám to hned ukážu. Ten cech je někde tady. Je to on? Počkej, já vám hnedka řeknu. Jo. Tak, tady jo. Tady tenhle cech. Měl jsem, když jsem psal, tak oni měli nějak instruktor 92 a říkali mi, že já jsem mu psal a on mi řekl, ať počkám, než dají instruktor na stovku a pak, že zvětší pevnost a že mě pozvou, že to potrvá tak 2 dny. Nebyl jsem z toho moc nadšený a už jsem tehdy tušil, že to nevíde. A tak jsem napsal, no dobře, ale stejně si myslím, že na mě zapomenete nebo něco takhle. Pak už vidím, že instruktor stovka, pevnost byla v té době na 37, jo. Tak jsem teda jako jsem mu napsal, ne, a on říkal, že ještě zvětší tu pevnost a že už mě pozvou. No dobrý, ne, tak já teda čekám. Druhý den se podívám. Jo, pevnost prostě 40 a prostě nic. Takže já už na to fakt kašlu, já tam už psat nebudu teda, protože to jako vůbec nemá cenu tohleto. A asi zůstanu tady, možná ještě teda přejdu někam výš, protože
Jsem radši v tom topu, ale ještě uvidím, možná zůstanu teda tady. Jak říkám, ještě uvidím, no. Takže to jenom takhle jsem ještě chtěl říct. A my si teda tady dáme samozřejmě útok. Jinak tady nemám vlastně epic, jelikož jsem 43. Tudíž ještě nemám na epic nárok, ale ani mi to nějak nevadí. Protože vlastně stejně bych si na takovém malém levelu epic nekoupil. Protože to stejně se hnedka vymění, takže to by byla akurát škoda houbiček. Tak, tady si dáme teda ještě podzemí. Teďka myslím tady na tohle útočíme. Jo, přesně tak. A teda útočím na něho teďka poprvé, protože jsem včera zkosil tu 46. No a vypadá to teda nemoc dobře. Takže jsme to prohráli. Tak a to je teda asi všechno. Dáme si tady hospodu. A ještě si vylepšíme staty. Jinak dal jsem tady asi nevím 5 levelů od posledního videa nebo tak nějak. Nejsem si teď úplně jistý. Tak vylepšíme si tady. No vlastně to míní to tak 3 levely nebo 4. Vylepšíme si teda tady ty staty trochu. Tak a zbytek dáme do výdrže třeba. Tak a ještě do štěstí. Tak jo, takže tohle je v tomhle videu všechno, takže já se s váma loučím a uvidíme se opět příště, takže čau.